Druhý zápas Trutnovského večera proti sobě do ringu postavil Tomáše Břízu z Muay Thai Olomouc a Petra Leheně z Hanuman Gymu Praha. Tomáš Bříza v rohu modrém, že to poznat podle bílých trenýrek s modrým klínem. Pro lepší orientaci. Petr Leheň samozřejmě pod vedením Petra Macháčka, trenéra Hanuman Gymu a české reprezentace Muay Thai. Jasně, opět C kategorie na 3x2 minuty, tentokrát je váhová kategorie na 72,5 kg. Vidíte, že borci jsou o trošku vyšší a trošku silnější než ty, co jsme měli možnost vidět v prvním zápase. Jsou i malinko zkušenější, alespoň podle věku, protože jsou oba dva 25-letí. I když co se týče odboxovaných zápasů, tak konkrétně třeba u toho Petra Leheně těch zápasů na svém kontě nemá tolik. Má se o 4, z toho 3 vítězné a jednu prohoru. Když jsme u těch statistik, tak Tomáš Břiza, ten má 8 zápasů, 4 výhry, 4 prohry. Takže výher mají stejně. Jasně, pojďme na obrazovku, vidíme takové chytání se v klinči. Snaží se oba borci zachytit v tom klinči lepší pozici pro následný útok. Tady Petr Leheň krásně převzal to držení, stočil si hlavu soupeře na stranu, aby mohl použít kop kolenem. Taky vidíte, že v momentě, kdy ten klinč není aktivní, tak rozhodčí správně. Klinč roztrhne a postaví borce do středu a opět začíná útok. Tady zase vidíte to samé, co jsem říkal. Snaží se... A krásný lokítek v podání Petra Leheně přišel v závěru prvního kola. Tomáš Břiza, kterého jsme před chvilkou viděli, tak z Muay Thai Olomouc, a tady to už je Petr Leheň, který dostává instrukce od Petra Macháčka. A borci jdou do druhého kola. Tomáš Břiza takový trošku více Muay Thai styl, ruce hodně od sebe, má je předsazeny, našlapuje si tou přední nohou. Petr Leheň takový z mého pohledu více sází na tlak a na bomby, jak tomu říkáme. Ono taky to vychází z toho stylu celého toho hanumanského klubu, protože Petr Macháček prosazuje víc ten styl, řekněme evropský, takový ten holandský styl. Tlak, bomby, zatlačit a zbombit svého soupeře. Tak pojďme se podívat, co v tomto zápase teda bude lepší. Zatím výrazná převaha není na straně žádného z borců. Škoda mi přijde, že ten Tomáš Břiza tady v těch klinčích je takový techničtější. Petr sází více asi na sílu, protože sílu má, to je na něm vidět. Round kick přední. Přechod na ten klinč. Tady koleno vidíme v podání Tomáše Břízy, druhé, třetí. Úder, další kolínko. Připadne mi Petr Leheň v těch klinčích takový trošku bezradný, že přece jenom ten Tomáš Břiza je aktivnější. Končí nám druhé kolo. O, tady jsme viděli, že asi úplně není spokojenost s rohu červeném, s výkonem. Petr Macháček to dal jasně najevo svému svěřenci. A proto tam Petr lítl hned v úvodu toho kola, vidíte. Tlak, dvě bomby, úchop za hlavu, pokus o strh. Honza Matoušek si zjedná pořádek jako ringový rozhodčí. A
asi Petr Macháček ví, co na jeho svěřence platí, protože přece jenom Petr Lehej nastoupil do toho třetího kola podstatně aktivněji než do těch dvou předešlých. A tady u toho Tomáše i to držení v tom klinči se mi líbí. Má to pěkně vzadu svázaný ty ruce. Lokýtek pěkně. Se mi zdá, že Petr Leheň přidal trošku, že se snaží malinko nějaké techniky. Loket zadní, v podání Břízy, tady hnedka v kontru hák. Když jsme zmínili v červeném rohu trenéra Petra Macháčka, tak nemůžeme zůstat pozadu. V modrém rohu samozřejmě také zkušený trenér Tomáš Musil z Olomouce. Mamut Musil z Olomouce, ano. Tak jeden z pořadatelů mistrovství České republiky. Vždycky si jedno kolo vezme na starost. I když se Petr snaží, myslím, že... Zatím sice nejaktivnější to třetí kolo v jeho podání, ale... Teď šla krásná přední. Teď trefil pěkně. Kolínko. Je to přesně jak jsi říkal, jde to přes tu sílu a snaží se to urvat silou. No, ty háky vypadají, že jsou dobrý, ale chodí to přes ten kryt. Tím pádem ten zásah není takový, ten úder samozřejmě ten borec už stojí, pokud to je přes kryt, jo, takže no, už máme konec. Konec třetího kola. Uvidíme, zda aktivita Petra Lehně byla dostačující. No, radují se v obou rozích. Ale přece jenom na body. Z vítězství 2-1 na body se mohl radovat Tomáš Bříza.